Jak to tak vypadá, tak Valve teď nebo potom začne brečet. Protože lidi přestávají otevírat kejsky. Za celou dobu hry Counter-Strike se beden otevřelo opravdu hodně. Jenomže najednou se něco stalo. Jako příklad si vezmeme Revolution kejsku, kde se jich v květnu otevřelo až 5 244 tisíc. Když se ale podíváme na statistiky 2 měsíce potom, teda v červenci, tak počet klesl skoro na polovinu, a to na 2 871 tisíc. Tady můžete vidět graf, který nám ukazuje, že lidi opravdu přestali masivně otevírat. Protože se za měsíc červenec otevřelo jenom 18 milionů beden, což je sice hodně, ale je to nejmíň za celých 31 měsíců. No a třeba v březnu se jich otevřelo až 38 milionů. To, že lidi neotevírají kejsky, má na svědomí asi to, o čem jsme se bavili před několika týdny. A to jednoduše o tom, že lidi odcházejí, protože pro ně nemá zatím cenu hrát CS2. No a Valve ještě k tomu přidali update u Kilowatt kejsky, kdy si můžete všechny skiny, které jsou v ní, jednoduše půjčit na jeden týden za cenu, za kterou byste ji otevřeli a dostali za to nějaký random skin. Takže tohle bude taky jeden z těch důvodů. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. V roce 2023 se zjistilo, že lidi otevřeli přes 400 milionů kejsek a Valve z tohohle vydělalo až neuvěřitelných 980 milionů dolarů. A abych se přiznal, za ten rok jsem neotevřel ani jednu. Docela mě zajímá, kolik to bude v roce 2024, protože poslední update jsme měli před 10 dny, kdy nám na mapu Dust 2 přidali prostě jenom krabici. Tak se potom asi lidi rozhodli přestat otevírat, což si myslím, že je strašně dobrý nápad. V CS2 nemáme od Valve ještě ani slibovaný subtick, nebo spíš máme, ale je celkově strašně zabugovaný a jednodušší by bylo prostě přidat 128 tykový servery. No a cheatři už jsou v CS2 taková klasika, že by jsem řekl, že to nikomu už nepřijde divný. A potom bych tady mohl mluvit o těch desítkách bugů, který Valve pořád dokola opravuje už přes rok, i když by se dali opravit do pár dnů, možná i do pár hodin. Tenhle postoj od lidí se mi strašně líbí, protože jestli nám Valve nedává vlastně nic nového do hry, tak proč bychom jim měli otevírat kejsky a dávat jim peníze za nic? Vy mi na tohle napište váš názor a jestli třeba otevíráte kejsky a přestanete, nebo je vám to jedno. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi, Vegimu, Premvam Skalovi, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego. Čus.